Ahoj, tady Helix, no a lidi v dnešním videu, tak já jsem si všiml docela dost zajímavé věci. Jak si právě můžete všimnout, tak tamhle je ten nubovský dům, kde bydlí ten nubák, jak si ho pamatujete, prostě ten, co má hrozně rád hlínu. No a jak si můžete všimnout, tak tamhle jsou prostě ironové dveře a má to daleko líp zabezpečený. Já jsem se byl podívat trošku blíž, no a viděl jsem tam dokonce nějaký TNT, který byly přímo před těma dveřma, což je docela dost divný. No a lidi v dnešním videu tak mě napadlo zjistit, co tam skrývá ten nubák, protože tam musí být fakt něco hrozně a něco, co tam prostě nemá každý den, jako je třeba hlína nebo tak já si ještě tady pro jistotu vezmu nějaký meč, protože kdo ví, jestli mě ten nubák tam náhodou nezabije, takže pojďme si takhle rychle udělat aspoň e, diamantový brnění. Dobrý, ještě takhle krásný kalhoty a už jenom tady botičky, super. Dobrý, super, už mám kompletní diamantový brnění, tak já si myslím, že se můžeme rovnou podívat do toho nubáckého domu a sakra, tamhle zrovna vidím nubáka. Jo, teďka je zapálený, jak na něj běží ten zombie. A se no lidi, tak teďka to je úplně jasný, protože teďka jsem normálně viděl nubáka, jak teďka říká. Já si myslím, že jste to slyšeli sami, že tam něco skrývá a že nechce, aby to nikdo viděl. Takže lidi, já si myslím, že dneska to bude dost zajímavý. No a dost mě zajímá, co tam najdeme, ale prvně, prvně to musíme pokouknout, aby jsme viděli, kde všude má ty pasti. Jo, přesně tamhle někde jsem viděl TNT. Ale teďka je tam úplně nevidím, protože tam je úplně tma, ale musím si dávat pozor. Lidi, já si musím tady udělat nějaký tajný tunel, protože kdyby šel hlavním chodem, tak kdo ví, co tam ten nubák má přece jenom. Ten nubák je schopný úplně všeho, takže já se takhle krásně obejdu celý tady tenhle dům a třeba tady najdu nějakou tajnou cestu, protože když tady začnu rozbíjet tu hlínu, tak možná celý ten nupovský dům exploduje, protože ten nubák, já si myslím, že tam dá i dokonce nějakou speciální hlínu na to. A kde pak je, kde pak je, jo, tam vidím, jo, to jsou zombíci, to úplně nebude nub. Každopádně lidi já si ještě takhle rychle zajdu pro lopatu, protože já tam udělám nějaký tajný tunel, abych se tam dostal, protože nebudu riskovat, že mě nějak uvidí, takže mám tady nějaký styky. Já si myslím, že bych tady měl mít nějaký styky sakra. Tak si budu muset nakopat nějaký dřevo, protože styky tam vůbec nemám, ale to vůbec nevadí. Každopádně lidi ještě předtím, než najdem to nubovský tajemství, tak hrozně běžte rád like na tohle video, běžte rád samozřejmě odběr se zmenčkem, eh, protože můj cíl je nad 100 000 odběratelů a byl bych hrozně rád, kdybyste mi v tom pomohli, protože to vůbec nic nestojí a je to úplně zadarmo. No a kdyby vás to náhodou přestalo bavit, tak ho můžete jednoduše zrušit a je to úplně v pohodě. Ne, sakra, já jsem si udělal meč, ale chtěl jsem si udělat lopatu, ale to vůbec nevadí, protože já si myslím, já si myslím, že ten meč budu určitě potřebovat taky dobrý. Jo, tak si myslím, že to úplně bude stačit. A když o tom tak přemýšlím, tak už bych si mohl udělat i ten krumpáč. Dobrý, protože přece má tam dost ironových dveří, což vůbec mi bude Nubak vzal ironový dveře, když zná jenom hlínu, ale určitě to dneska zjistíme, protože on tam musí skrývat úplně něco hustého, když tady má prostě takhle ironový dveře. To si tam nebude jen tak nechávat. Jo, a tady ho vidím, tady ho vidím, ne, sakra, doufám, že mě neuvidí. Ne, asi mě neviděl, tak to vypadá dobře. Každopádně já si myslím, že tady někde přímo dole, tak má takovýto tajný sklepení, takže já si myslím, že se tam můžeme rovnou prokopat, jo, tady to je. Ej, jo,

A uh, jo, dobrý, krásný den, jo, krásný den na to zjistit, jaký tam má Times Dobrý, tak skočíme přímo tady semka. Uh, super, no a teďka musíme najít tu cestu, jo. Já si myslím, že to bylo tudy. Takže půjdeme rovnou tudy, doufám, že mi tady nepřekvapí nějaký zombík nebo něco takového, protože to by bylo dost nepříjemný, No, tady to by úplně nevypadá, že by to vedlo k domu. Ne, sakra, tady je zrovna zombík a creeper, tak to já jdu rychle pryč. Dobrý, dobrý, a ah, tady je zombík a i dokonce dole. Já se tam potřebuji nějak dostat, dnes sakra, takhle to úplně nepůjde, že po mně tady zombík. Dobrý, naštěstí mám diamantový brnko, takže to zase takový problém nebude. Jo, Creeper už bouchnul, dobrý. A ten nuboský dům, tak se nachází přímo tady nade mnou. takže já tam prostě vykopu nějaký tunel, jo. A už jsem, už jsem přímo v tom nuboském domě. Takže to je dobrý. A teďka si musím dát hlavně pozor, aby mě ten dubák neviděl. Takže. Jo, dobrý, vypadá to, že je právě teďka nahoře, takže teďka se můžeme tady mrknout, ne, tady creeper, tady creeper, ne, hlavně ať nebouchá, hlavně ať nebouchá, tak já se ho pokusím rychle zabít, ať už tady není. Ne, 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 nebouchy, hlavně nebouchej, hlavně nebouchej, sakra, a ještě hit, jo. Dobrý, povedlo se mi ho zabít a teďka nubák možná půjde semka, takže já se takhle pro jistotu tady schovám, dobrý. A mě s ním ani najít můj poklad, ale doufám, že tady nikdo není, já jsem tady slyšel krytla tady Sekra, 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 sekra. sakra. Aha, nikdo tady není, já chtěl stíž, ale to se nám nesmí, tady se nikdo ocitnout. Dobrý, já jsem tady schovaný, takže si myslím, že mě nenajde, protože je to přece jenom nubák a nubák prostě mě nenajde úplně jednoduše, protože je úplně hloupý. Dobrý, co má tady včas? Jo, klasicky tady má hrozně moc líny, to je u něj úplná klasika, takže v pohodě. Já si myslím, že teďka už je čas na to se podívat do toho horního patra, protože přece jenom já si myslím, že tam se bude nacházet něco zajímavějšího. No nic, pojďme se tam. Jo, on je přímo tady, ne, krase, krase, krase. Teďka mě to mít Teďka jsem měl úplně pocit, že už mě odhalil a že už na mě přijde. Já si myslím, že tady bych si mohl udělat nějakou tajnou skříš, kdyby náhodou, když prostě po mně poběží, abych se sem kam schovat a už mě nenajde. Jo, takže takhle to myslím si, že úplně bude stačit, protože jakmile na mě vběhne, jo, přímo takhle, tak já se takhle schovám. Jo, dobrý. Já, <laughs> Dobrý, dobrý, kde pak je teďka, kde pak je teďka? Jo, asi šel zase nahoru. Každopádně lidi, já si myslím, že tahle skrýž bude úplně pro mě nejlepší. Bunkr. Jo, dobrý, on tady furt běhá, sakra, to bych chtělo, aby šel ven někam nebo e, někam pryč, protože takhle to je fakt nepříjemný. A já se já se docela dost bojím, že mě tady za chvilku načapá, ale vypadá to, že teďka šel zase nahoru, tak já se budu mrknout, jak to tam vypadá nahoře. Co tady je novýho. A, a sakra viděl jsem tam všude ironový dveře, to vůbec není dobrý. Každopádně lidi, já si myslím, že teďka bude nejlepší. E, když si půjdu pro nějaký TNT a zase ho klasicky odlákám, protože to se mi vždycky povedlo a vždycky mi to vyšlo. Takže já si takhle rychle zaběhnu pro nějaký TNT. Nice, super, tady mám 16 TNT, to mi bude úplně stačit nice, boom. A teďka ho můžeme v pohodě odlákat. Doufám, že se mi to povede, protože třeba už se na to zvyklá a vždycky bude vědět, že to jsem byl já. Každopádně já to TNT. Dám asi někde tady k té vodě, aby to tady všechno úplně neexplodovalo, jo. Přímo tady dám takhle dvě TNT, nebo jedno bude stačit je, pro jistotu. Dobrý, tak jo, pojďme to rovnou zapálit a teďka nikam rychle uteču. Snad si toho všimne, já se schovám třeba, já se schovám třeba tady semka a snad si toho všiml. No, vypadá a, to. Jo. Jo, dobrý, vypadá to, že si to aspoň malinko všiml, ale furt nevyšel. Jo, už vychází, už vychází do Doufám, že půjde pryč. Ne, on jde k mýmu domu, tam úplně nechce vyšel. Jo, dobrý, už to otočil, už to otočil. A jde někam, už jsem ho ztratil, dobrý, tak to vypadá dobře, to vypadá dobře. Jo, už je tam někde vzadu, dobrý, tak jo. Já teďka rychle běhnu do toho jeho domu. No a půjdu se podívat, co tady schovává, protože já si myslím, že to bude hrozně moc důležitý. A když si to tady tak stráží, jo, tady jsou nějaký ironový dveře, dobrý, a doufám, že tady není nějaký TNTčko. Já se pro tu podívám, není, nic tam není dobrý, jen to takhle hezky nafejkoval. Tak jo, pojďme normálně rozkopat tyhle ironové dveře. Super. A, a sokra, tady je hrozně moc prešu plejtů. Víte, co to znamená, že tady možná budou já, taky TNT. Já se podívám, ne, nejsou to TNT, no. A ten ubák si myslí, že mě napálí tím, že tady dá jenom prešu platey. A že si budu myslet, že tam jsou pod tím TNT. Ne, Sokra tady je creeper. Zase creeper, já tak nesnáším toho creepera. Běž ode mě, běž ode mě. Nebouchej, hlavně, hlavně nebouchej. Jo, dobrý, zabil a sakra, už jde domů. Každopádně lidi, jo, vypadá to, jo, tady jsou už dokonce ty týndíčka, sakra, tak já je rozbiju. Dobrý, takhle, dobrý, takhle krásně, a už tady další nejsou. Takže to znamená, že můžu jít semka nahoru po těchhle prešuplejtech. No a pojďme se konečně podívat, co se tam nachází. A jo, vypadá to jako nějaký portál, ale vypadá. No ale je trošičku větší, to si myslím, že nebude úplně portál do nedruje. Já se půjdu takhle podívat plíž. Jo, vypadá to jako nějaký úplně obrovský portál. A... Dobyl, pá, že mě můj a sakra, a a pojďme to zadělat rychle. Dobrý, dobrý, tak to bude stačit. Ne, se jsem ty dveře dal úplně blbě. Uh, dobrý, to já si myslím, že to je nubank, takže si toho stejně nevšimne, každopádně lidi. Uh, tohle úplně nevypadá jako nether portal, myslím si, že to bude nějaký portal do nějaké dimenze, takže já si myslím, že se tam můžeme jít rovnou podívat. No, děkuj, já jde, já. Já jení, no nic, já nebudu ztrácet čas a půjdu se tam rovnou podívat. A to se hrozně zbrávit, co tam bude nacházet. O, oh, ty kde to jsem? A to vypadá jako nějaká úplně hliněná dimenze. No, vůbec mě to nepřekvapuje, protože přece jenom je to nuba, který má úplně strašně moc rád hlínu, ale že by tohle bylo úplně největší bohatství. No, pro něho asi jo, ale pro mě určitě ne. Já jsem čekal, že tady budou všude diamanty a diamond bloky a bude to celý svět z diamantů, ale vypadá to, že úplně ne. No, ale pro něho to je asi je úplně bohatství tady mít všude hlínu. Každopádně lidi docela by mě zajímalo, jak takhle udělal ten portal a jak se vůbec semka dostal. Protože... Já jsem dostal. O, sakra, sakra, nube, nube, co tady děláš, čau? No, já jsem, já jsem byl trošku zvědavý, Nube, a dostal jsem se do tvýho domu. Tože? No, je to tak, Nube, sakra, doufám, <těz> že mě teďka nezabiješ. <těz> ne, sakra, ne, sakra, já jdu. Já rychle uteču, já rychle uteču, doufám, že mě nezabije. <těz> Každopádně, nubáku, nubáku. Nubáku, víš o tom, že já mám diamantový brní a ty nemáš na sobě vůbec nic. No, já si myslím, že bys teďka měl začít udíkat, protože to, co ti teďka. Ne, Nube, já si dělám srandu, koukej na to, Nube, koukej, kde jsme prostě. To je docela to hustý. Ne... Dě? A to jsi jak našel, prosím tě, to by mě docela no, dost zajímalo. Já, já jsem si vytvořil dlouho době. Už. Počkej, to si postavil všechno ty, co ano, že? Všechno jsem to udělal, já to je to nekonečný, to jen tak vypadá, že to Aha. Fakt, tak to je hustý, takže ty tady teďka budeš bydlet nebo něco takového? Já tady tvořím svůj svět. Jo, takhle svůj svět tady budeš mít takhle jo. Tak to zní docela fajn. Každopádně, abych si taky mohl udělat nějaký diamantový svět. To by bylo taky docela fajn. Každopádně lidi, jak si můžete všimnout, tak jsme tady už na konci videa. Dostali jsme se semka do toho tajemství a je to tady docela zajímavý. Prostě všude hlína, co byste čekali. Tak jo lidi, Helix a se s vámi loučí, mějte se hezky a zatím čau.